Je to prostě nepřenosná, podle mě je to nepřenosná záležitost, kdo tu dobu nezažil, tak si to nemůže úplně představit. Já, že pamatuju si, vyprávěla mi to jedna kamarádka, učitelka, že právě při nějakém výročí 17. listopadu, že docela se snažila těm dětem ve třídě to nějak, já nevím, jestli nějaká třetí třída, vykládat, jak to bylo před revolucí, a pak, že jim jako bylo zda, aby co si z toho nejvíc zapamatovali, a většina si z toho zapamatovala, že nebyly McDonaldy. Takže prostě je to takový nepřenosný, je to asi jako když mě babička vyprávěla, jaký to bylo za Rakouska-Uherska, tak já jsem měl pocit, že mi vypráví o dinosaurech. Jo? Takže já si myslím, že když my vyprávíme dětem o komunistech, že mají pocit, že jim vyprávím o dinosaurech. No.